What? Co to bylo? To bylo těch pět věží určitě a to, že to celé nějak propojilo do satanistického znaku. Ty bouře a všechno a něco se stalo. Vítejte, dámy a pánové, na MadLab TV. Máme tady zase Zombie Army 4 po nějaký době a nacházíme se v Hellbase, v pekelný základně. Já jsem si pro tohleto videjko vzal Yun už znáte, to je ta baletka a kung fu vražetkyně, nicméně dneska budeme s ní dělat flipy, ale samozřejmě kung fu u ní muselo zůstat, protože je to prostě holka z Asie. Tak, co se týče zbraní perků, no, se nemá moc co smysl říkat. Krom toho, že jsem si teda vzal místo pistolky, co jsem mýval, jsem vzal tohle a vzal jsem si kvůli tomu, že v ní ještě nemám ani jeden upgrade, takže primárním cílem v dnešním videu pro mě bude si najít upgrade tady pro tu zbraň, nebo prostě najít upgrade, doufejme, že jich tady bude i víc, třeba po splnění nějaký ty speciální mise, heroic a tak. Tak jo, jdem začít, potřebujeme si vyupgradeovat tenhle gun, tak jdem na to. Mám na zádech, jsem zapomněl říct, no, to k tomu patří celkem, mám na zádech toho, a víte co, kurva, jak se to jmenuje, teď já jsem debil, teď jsem ho tam dával, Tomíka, pardon, proto jsem to nemohl říct, protože jsem chtěl krkat, Tommy Gun, takže mám na zádech Tommy Gun a chci samozřejmě na něj takový ten kulatej zásobník, to bude další věc, po který půjdu a možná si mezi a záznamama něco zahraju a vytuním si ho mimo záběr. Každopádně teď už jdeme na to, nacházeli jsme se teďka v sejzóně a teďka vyrážíme na Hellbase. Vůbec netuším, co se děje. Co se stalo, byl jsem naposled, jsem byl u Hitlera. A tohle není Italsko, takže jak jsem tušil, někam mě to portlo. Hele ho, tlusto prda. Dva hnedka. OK. Takže tohle je jasný. Tady je potřeba být tajnej. Tak, hodíme sem minu. A sem hodíme druhou, takže jeden by měl být celkem v klidu. A zvládnutelnej. Druhý už bude problém. Ten druhý je... Ten druhý už tam není, no tak dobře. Budeme se starat hlavně o tohodle. Tady jenom stačí ho prostě krásně nahitovat, dáme mu elektřinu, dáme mu druhou, dáme mu třetí, dáme mu čtvrtou, dáme mu pátou, dáme mu šestou, sedmou, osmou, devátou, hele, ty běžíš jenom k těm minám, krásný, ještě jednu minu, pojď, dobrý, jeden screamer je down, ale důležité je, že to, oh shit, přilákalo ho to, chtěl jsem říct, důležité je, že to snad nepřilákalo toho druhýho, ale ono ho to přilákalo samozřejmě, nevadí. Máme tady náš novej gun. Tohle mu snad něco udělá. Bum. Pojď. Konec. A ještě mi to stihlo dát kombo. To mě překvapilo. Myslel jsem, že to trvalo trošku díl, neba. Na takedown to ještě nebylo, teda na aktivaci takedownu, ale to neba. Kde se to teda nacházíme? To bude prostě někde v Německu, podle mě, originál. Nějaká Hellbase, nebo kam nás to portlo, nevím. Ale určitě to brzo zjistíme. Jsem si vzal tu Yun, protože mě prostě baví, jak je rychlá, jak je agilní, jak se rychle běhá. Hele, normálňáci. Normálňáci. Já neboj, najdem ti cestu. Je. Popadal jak mouchy. Dlouho jsem neviděl nějaký slow-mou. A musím uznat, že mi ta drasticita trošku chyběla. Když jsem hrál hodně auta, abych vám natočil nějaký materiály. Nějaký videa. Světa aut a tenhle si koledoval od toho trefit přímo na koule, takhle od spoda. Jo, pojď. Tak ty vole, takhle jsem ty varlata snad ještě nikdy netrefil.
To byl hodně originální shot. Já bych ale rád ustřeloval končetiny těm blbcům. No. Ale ve slow motionu, vole. Další Hellstorm, jo. Dobře. What on earth is that? No. It's can't be. It can't be. The fortress. It is. Fortress. This is hell. Tohle je peklo. A lítá normálně letadla. Dobře. Kluci, potřebuji si tady nabrat takedowny. Takže mě odporujte. Zahoďte zbraně, nechte se bude mě odkráglovat. Děkuju. No to hodíme trošku tam dál. A mě taky healuje. Budete nějak moc střílej, ty kluci. Cože, já mám málo nábojů? Tak to je divný trošku, ne? Nehadí, já se poradím. Slow-mo! Zapomeňte. Musím si zadupat trošku. Vyhýlovat se. Mám opět nepřátelé, kdybychom hráli dva, takže to asi tady bude tough. Kordy, jestli je to lenáckovská zombácká základna, jo. Dobrý, už jsem se vyhýloval celkem do, skoro do plna. Už mě neser. Jou. Tam mi chybělo tyhle ty takedowny a šlapáky na ksich, ta ustřelování, vole, z chnělech varla zombáků. Já na tebe jenom je použiju, vole, ten super útok, ty blbé. Tak dobrý. Ne, není to dobrý. Počkej, teď já si na něm ještě můžu vyhýlovat. Aha, já jsem nepotřeboval se vyhýlovat, nevadí. Ale potřebuju náboje rozhodně. A potřebuju hodně nábojů, ještě že tyhle blbci je mají. Nic moc teda. Měl jsem si možná místo perku na větší damage granátů dát perk na víc nábojů, vole, na submachine guns. Tak, vracíme se k účelu dnešní mise a to je primárně nalezení upgrade kitu. Koukám, že se nacházím na známém místečku. No more. No more. No more vylejzání, vole, z přivřených dveří, ty zmrde. Tohle je prostě horda. Tohle je z hordy, nebo z toho. Z hordy, no, prostě. To je přesně ono. Tak ten byl hodně agresivní. Kde tě máme? Kde tě máme? Haló? Tady! Tenhle mozeček už nikdy nebude takový jako předtím. Jo, tady se to v hordě dá vylíst nahoru. On se probouzí, jo. No, tak si zaslehni. He! Dáme si pistolku, to bude úplně nejlepší. To by mohl taky vylíst nějaký blbec z kanálu. Oh! Druhej, vole, těžkokulometák. Ano, těžkokulometák. Těžkokulometník. A hele, toho trefíme na koule. Jo. To bylo krásný. Ty vole, ta následná elektrická, ty vole, rozrodá prostě, to je skvělý. Ten electric blast, super. Jasně, že beru trapy. Když jsou zápalný, oh shit, co je tohle? Děláš si prdel? Od kdy si zombíci stavějí takovýhle hustý základny, ty vole. Na tom je něco podezřelýho, ale chtěl bych... Proč tam nevidím, hele, tam jenom jezdějí tanky a všechno. Ty vole, tak to je drsný. Ale docela rád bych jako tady v dále viděl nějakýho chcípláka, abych ho mohl
odpravit fakt na velkou vzdálenost. Hele, a tamhle jezdí jenom i vlaček, ty vole, jenom zásobujou náckové to, ty vole, no tak to je hustý. Tady žádný zombík není, ty vole. Zombie base. Bereme náboje. I'm a fool. Beru. Tak, tady jsem asi nic nepřehlíd, akorát jsem asi něco nezmáčknul, nebo tak. Jo, on je tady, aha! Blood Fountain! Zaujmu strategický místečko, samozřejmě. Jak? No, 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 vole. Doufám, že mi nebudou líš tady někde za prdel. Pojďte, kluci! Nádherný, nádherný, jo. Jo, pojďte, pojďte, pojďte. Přesně na kulomet tohle, tohle je přesně na kulomet. Konec. Odezdejte tam svoji kapalinu, au. Au. No. Tak tohle jsem netušil, počkat, ale dobrý, hele. Hodíme tady tohle. To je taktickýho rázu. A to je úplně zmatek. Oni budou úplně vyndaný z toho. Hele, čum, oni to úplně žerou. Oni jsou z toho úplně nadržený. Z té zelený vody, smradlavý. Čím to asi je? Jsou to prostě hnusáci nechutný. Slow motion, slow motion. Jak lozej ty kluci nahoru. Dobrý. Já už se ti jdu věnovat, neboj. Oh, ty vole, těch tady ale není málo pořád. No tak jim dáme trošku kladívko ochutnat. A jdem na druhou stranu, že jo? Musím to stihnout. Ohohohou! To je raso! To je raso! Jak má bej? No, takže ty malí smrdí už jsou hotoví, nebo ne? Vypadá to, že ne. Hlavně jich potřeba killit tady v okruhu tý Blood Fountain. Já budu si udělat jednu věc a to, že sem dám trepu, protože tam jich zase půjde tři prdele. Pak dám druhou ještě sem. Oni teďka se tam budou zabírat těma granátama v chvíli. A už jdou. Tak pojďte. Odezdejte svoje a krvavý, vole, tyhle ty vzorečky. Jo, vzorečky, fakt. Vůbec se nechytej skákat. Oh, co to bylo? Takže ona drží, ona se to přerušilo, to si děláš prdel. A teď se to ten... Oh, tak tohle... Jo, splněno, splněno. Hej, já tady ustřeluju hlavy, tak mi to nenarušuj, vole, animací. A ono mi to... Ono mi to vzalo tu animaci, že jo, samozřejmě, no to je výborný. Kdyby měli chcípnout všichni. Hej, ale tohle bylo pěkný, ty vole, jak se přerušila ta trepa. 65 kombičko, to vypadá dobře. Creeper, vidím, vole, vidím je. Dej, take down. Haha, to je normálně, co říkám, to je normálně ta holka. To je normálně kung fu specialistka. Oh! Woo! Back off! Yeah! Odraz, odraz od helmy, ty vole. Ty vole, co furt tady děláte? Oni jenom nemají dost, oni jsou úplně nenasytní, ty kluci. 83 kombo, to jde.
To ne. Ještě jednou bych docela potřeboval. Tak ne, dobrý, aspoň mám nabitej takedown. Teď jsem se na chvilku tady tak soustředil, až jsem se u toho opřel a ohnul, takže můj komentář byl asi dost takovej z dálky, jakoby, no. Tak sorry. Musím to ještě vychytat tady trošku ten mikrofon, abych ho měl líp u huby. Sorry za můj nakřáplej hlas, ale jsem prostě nakřáplej. Jsem nachcípanej. Somebody, anybody help me, kdo to jako kurva byl? Já potřebuji zabít tamhle toho dole a chci, aby ta kulka šla co nejblíž tady toho blba. Jo. Ja. Krásně zezadu na palici, no to bylo krásný. Mám chuť zase ustřelovat končetiny. Ty vole, ale jim to prostě, nic, zapínám to, seru na to, zapínám to. Potřebuji, vole, frequently bullet kill cameras. Yeah. Potřebuji ustřelovat končetiny prostě, no, chybí mi to. Jo. Škoda, že tam nebyla ta animace toho rozprsknutí té končetiny, no. Jsem prostě nachcípaný, lidičky, nedá se nic dělat. Slušná hlava, hele, kam jdeš? Tady nebudeš takhle běhat, ty svině krysí. Tak, ty zas, vole, bude každý kill. Tohle bylo hustý. Ty bude zas každý kill, vole, ve slow motionu, ne? Já bych fakt hrozně rád někoho tady zastřelil na fakt velkou vzdálenost, ale... Vlastně tady nejsou ty dementi. A vidím tady hodně pastiček, ty určitě budeme používat. To jsou fakt ty zombie tanky, ty vole. To je pusher. Somebody set up camp. Dr. Schweiger tady, jo. Ten hlas to mohl být Dr. Schneider, jo. Zjistíme to. Potřebujeme ale ten upgrade kit. Mám takový pocit, že jsem možná dost dobře neprozkoumal to místečko nade mnou. Předpokládám, že už to bude zavřený. Nevadí, uděláme summon pit. Aby jsme se trošku vyhýlovali. Na inženýrech. Já, kluci, nebojte, hned se vám budu jmenovat. Výborný. Vyleze tam tady ještě něco z toho riftu. Já. Ty vole, proč jsem na tyhle dementi? Ty vole, ale ve slow motionu teda. To celkem jde s nima fatit. To je pohoda. A další. Dáme jim tam trošku nějaký granátky, že jo. No, teď jo, kluci, starejte se hezky o ty granátky, jo. Creeper, ty to tam hoří ještě pro tu další vlnu. No to je ono, to je ono, takhle se mi to líbí. Už mám takedown, trošku taky hořím, dobře. Tak se vyhýlu, ne, co? To bude nejlepší. Oh! Ale tohle to nebylo úplně nejlepší, opravdu. To máme na tohle blba. Pojď si tam hezky dojít. Pojď. Běžím, protože potřebuji takedown toho blba. Jo. Zabil jsem toho správního, teď se jdem rychle otočit. A dopsát tady tomu trošičku srandy v podobě tý mini. Já se furt odkláním dneska od toho mikrofonu tady. Ale jsem rád, že si to fakt zase užívám, tuhle hru. Měl jsem jí trošku tak trošku plný zuby a tím, jak jsem do toho teďka fouknul pár jinej her. Natočil jsem Forzu. Hele, kluci, tamhle to má vybuchovat. Přesně. Mám takedown? Jo, mám takedown. Jsem přesně chtěl tady na ty blbičky takhle použít tohle a dojít si takedownem pro tohle košťála. Vole, se zavázanou hlavou asi sebou do hlavy, blbeček. To by odpovídalo jeho chování. Má otřes mozku, chudák. Dobrý. Je to všechno? Nebo tady vyleze ještě něco?
Tohle to je poprvé, co na mé z toho riftu fakt vylezla hromada nepřátel. A to je konec. Ještě něco bude, nebo? Já to fakt nechápu. Prostě by z toho mělo něco dropovat, nějaký jako odměny, a nic z toho nikdy nedroplo. Ale teďka poprvé tam byla fakt drsná banda zombáků. Nic. Nic jsem nedostal. Srát na to, jdeme dál. Já jsem si tady použil lékárnu, protože tady byl doktor někde. No ale... Počkej, ale já tady tu lékárnu nikde nevidím. Oh shit. To je blbý. Ammo máme plný. A beru samozřejmě primárně výbušní granáty, ale vemu si tady i incendery. Dvě incendery, dvě výbušní. Jo, to jde. A ta lékárna tady teda vole není, no. Tak to je blbý. To je blbý. Tak si místo lékárny vemem plamenomet. Pomáhá. No tak nic. Počkej. Dá se mi to, nebo mi tam skáču. Hej, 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 hej. Konec, konec. Konec. Sniperů. Kluci, vy asi nevíte, s kým máte tu čest. Já jsem legendární zombie killer. Ah, teď mě tam ale, zdržujou tyhle blbci. Nevadí. Nevadí, i legendární zombie killeři občas cípnou. Potřeba bych takedown, potřeba bych jeden takedown. A potřeba bych ho... hned použít na tohle blbečka, co jsem lozí. Jste hrozný mimina. Hrusný, ale taky mimina. Neboj. Naperu ti do ksichtu můj nejsilnější vole výstřel, který dokážu. Přímo do vole kukadla. Jo. Ty vole, tady to ale je hustý. Ještě jak to mám nastavený, že jako na dva hráče. Takže nepřátelé, kdyby jsme byli dva, tak je to celkem výzva. Takže tady je doktor Schweizer. Je zavřený v té věži, asi ho tam uvěznili, tak ho zachráníme. Takže paní základna hustá. Základna je rozhodně hustá, musím říct. Ale, že by konečně jsem si mohl dát z dálky nějaký ustřelovačky. Tam jich je hrozně málo na ten barel. Ale je velká šance, že to bude slow-mo. Hele, oni tam jdou všichni. Jo, běžte tam, kluci, běžte tam. Ano, ano, jdete správným směrem. Pojďte, slow-mo. Ne, tak aspoň takhle. Chudák si tam lehnul, ty vole, já ho takhle rozjebu. Dobrý. To bylo super. Tady je potřeba to trošku prozkoumat, takže si nechám plamenomet plamenometem. Vlezu dovnitř. A tady bude upgrade kit. Úplně to vidím, že tady bude nějaký collectable a... Já doufám, že to bude upgrade kit, protože ten nejvíc potřebujeme. Přinejmenším jsou tady aspoň grancle. Jeden elektrik beru, se hodí jeden. No jeden explozivní, dva hořlavý, jeden elektrický. Dobře. Hele, tady máme attachment na zbraň. Super. Použiju to na pistolku, protože s tou hraju nejmíň. A bude to... Právě jako v záloze a divine attachment. Tak jo, proč ne? Je tady možnost někoho odstřelit na dálku?
Tamhle krabice, je to krabice? Jo, je to velká krabice. Je to velká krabice. Tak pro tusy dojdou. Hele, dokument, ano, ovno, komiks. Co je tady? Nechci. No jdeme, asi jsem to prošel jsem to celý. No, rozsvít si tady na cestu, tady totiž není vůbec vidět, ty pidlovoká pindo, asijská. Aha, určitě. Jsi trošku pleteš citoslovce. Ano. Vyplejte vám celou staminu, vole, na to, ne? Počkej, tohle ještě níž, ne? Aha! Uaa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 
the Schweiger's knife. He was here. A dead zombie. No jasně, budeme follow jeho trail, vole, určitě. On tady zabil zombíka nožejkem, to je král ty vole, ten doktor Schweizer. A jo, hele. Jo a dokonce toho vole, toho kapitána co vyvolává. No, tady se není, kromě tady toho čudlajsu. Krásně jsme si otevřeli. Jo, já taky. Jsi celkem bystrá. Budete tady lozit z výtahu, nebo? To je karikatura. Ja. Krásný. To mě baví. Hele, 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 hele. Hele, tohle si užiju. Oh shit, ne, neužiju. Ty vole. Tohle bylo blbý. Co na něj použijem, co na něj použijem? Asi elektriku. A tady na toho granátky, no. Tohle mu muselo ublížit. Jo. Tak tohle mu moc neublížilo. A potřebuji tady toho rychle na jedničku sundat. Dojít si pro velkýho. Oh, tady je trošku víc těch velkých, nepřijde vám. Hoď tam ten granát. Tohle trošku naláká k sobě. Zbývá mi už jenom jeden hořlavej, kterým bych je zas mohl nápak odlákat. Tak ale se potřebuji soustředit tady na toho blba, který mi dává hrozně zabrat, hrozně. Hodíme sem ještě jeden grancel a budem doufat, že to odláká ode mě. Já se potřebuji zbavit tady toho blba. Nutně se ho potřebuji zbavit, chcípni už. Chcípni! Dělej! Jo. Praskla mu hlava a ještě... Dobrý, a ještě vole, jsem mu ustřelil ten na zádech. Tak, teďka potřebuju rychle i tady granáty, aby toho nebylo málo. Tak, a budeme upalovat, přátelé, budeme trošku upalovat. Upalujte, kluci, upalujte ode mě. Dobrý. Čel by to jeden takedowníček, ideálně zapálený zombák, krásný. Teď si tady propálím cestičku, vole, skrz tyhle ty hnusný bradavice zombácký. A mám pocit, že vidím snipery, ano. Ano, dámy a pánové. Máme tady snipers. Jeden je dead. A oni tady jsou hnedka jako takovýhle kvanta. Nevadí. Na všechny máme lék ve formě, ou, barelu. Hele, a tenhle ještě klučina by to mohl chytat, on už je asi mrtvej teda. Je, yeah, tohle bylo krásný. Víš co, já se vás nebojím, já se tady dám úplně v klidu takedown. Když na mě míříte, vy šaškové. Ty vole, já jsem tak dneska úplně skvěle nabuzený na tuhle hru. Fakt si to užívám, hele, na mému trefím koleno. Vůbec se toho nebojím. Skoro tam nejsou tady ty slow motiony přes ty prostě pohledy přes ty slow motiony a tyhle blby. A teď jsem si přerušil kombo, když jsem se rozhodl použít melečko, ale to je vlastně nezabíjí, že jo, to je jenom...
potřeba bych ještě jednoho týpka dodělat a bude vymalováno. Krása. Takže ono mi to udrželo to kombo, hustě, hustě. Další bob na popravu. Tenhle ten zelený v trouba. Už to má taky za sebou. Ještě někdo, prosím vás. Ty vole, vůbec jsem nezvládl použít tohle. To použiju teď. To mělo ještě vliv na ty torzíčka, co tam leželi. Hele, ruka, ruka. Ruka, kam jdeš? Si nemyslíš, že tě nevidím. Takže ručička. Tam máme incendery mini, což nechci. Tady jedna pastička, tu si tady nechám. A někde tady byla ta krabice přece. Ty vole, ale kde to bylo? Jo, já tady půjdu dolů, takže to bude tam určitě. To bude určitě tady. Jdeme. Tak, no a teďka teda se zbavím něčeho, co nechci. A já mám hrozně moc těch zápalných. Oni jsou dobrý, jak odlákají ty nepřátele, že to začne vyluzovat nějaký zvuky, které je přitahují vodu k tomu, pak až to vybouchne. To je super, ale zase jako to hořením tak moc nedělá. No, tak už jsem našel dokument, teď už fakt potřebuji jenom... Tohle nechci healovací, ale divine, to mě nebaví. I když, oh shit, já se budu muset jeden zjít, protože nemám lékárnu a mám málo zdraví a už nemám ani zvedák, takže si aspoň jeden divine vemu. Ale zase, ty vole, kolik má ten švajder těch nožejků? Nějaký expert přes nože, nebo co? Refill all ammo. Jasně, emo. Hele, zase jo. No, jdem nahoru. Tam jsou nějaký... ty pastičky, ne? Cože nic? Že to jenom proběhnu tady dolů, jo? No, jo? Aha, mě se otevřely dvířka. Tady bude ta krabice, ne? Oh yes. Vypadá jak střeva. Kde je ta bedna? Ty vole, nevím, to je jedno. Upgrade kit. Tady je ta bedna. A cože, co se to? Jak mi mohl hodit granát X-kem? Děláš si prdel? Aha, já jsem možná tady pod stolem zavadil čudlíkem o stůl. No nic, hele, upgrade kit. Jo, mise splněna. Mise splněna. Tak to je super, teď si musím vzít tady náhradní granát, bude to trap, elektrický granát. Tady jsem přišel. Tak jdeme. Hele, tam je zase ta kakotina. Video už je ale hrozně dlouhý, takže na ní prdím. Prosím, nebuď mrtvý, pane doktore. Nebuďte mrtvý. Ježíš, abych si tak zastřílil takhle na dálku do někoho úplně, na nějakou úplně nesmyslnou vzdálenost. Nic, na tohle už seru, protože už video má 35 minut. Tyhle, oni to jsou fakt střeva. Shit. A teď je tady krev. To jak u mě doma, takhle mi včera taky tekla, vole, červená voda, no má z kohoutku, nekecám. Hele. Kluci, potřeboval bych váš takedown, kdybyste byli tak hodní.
Jo, ty, neboj. Jak to vybuchuje, tak nej to žužo. Nej to zombie žužo. Hele, zase doplňovačky. Ej, jo. Tady už nejdu, kolik tě mám vybíraný. Ježíš, to je nádhera. Jsem si říkal, že bych slow motionem sledoval, jak padají z té roury. Hele, Schweiger s ním mluví, ona s ním mluví. A mrtví si jdou pro mě. Kde to jsme, doktore? Hitlerův realm. Sry, je to jeho chyba, jo. Co máš za problém s tou trubkou? Ty blbé! Jo, jdu. Takže on něco posral, doktor, a díky tomu asi Hitler žije, nebo má teďka moc, kterou má. Dlouho jsme neměli pistolku, ale já mám nejdy Divine Ammo, tak se mi nechce. Fuj, ty hnuse. Ježiš, nej to boží, tohle. To mi chybělo, oh, sanice a rameno. Wow. Kouličky, jo, byly tam, ale nebudu je zpomalovat, jenom je takhle ustřelím a zašlápnu ho. Tak ale, neblněte. A hele. Já jsem furt ve vodě, jo. Fuj. Hele, Schneider. Nazdar, doktore. Když on celou dobu žije a je tam schovaný. My point. No, Dr. Schweiger, let me in. Now, this is not the time to lose your cool. I suggest you prepare for a fight. They are coming. Ready? Here they are. Here they are. Ale tady by taky měli mít pro mě nějaký dobroty, ne? Jo, nějaký tu jsou. Tak je tam mezi nimi panenka, nevím, jestli jste ji viděli. Počkat, co máme za granáty? Máme něco na odlákávání? Jo, máme. Támhle. Tohle jsem potřeboval rychle udělat. Abych si... Ty hlavičky, jak se tady utálely. Tohle bude moc pěkný. Tak jo, jdem na to. Rozjedem tady tu pekelnou zábavu zombáckou. Jo, to je výjev, ty vole, jak z nějakého šíleného, masakrálního, hororového, B-čkovýho filmu. Nebo B-čkový gameplay, nevím. Oh. Nebo od B-čkovýho let's playera. Hovno, vy všichni víte, že má potenciál, jo? Jo, super, super. Tohle je krutý, tohle je bomba. A došlo mi náboje? Ne, že mi nedošlo náboje. Mám někoho za zády? Ty vole, už tam lezou zelený, už tam lezou zelený. Tak na zelený si potřebujeme trošku posvítit granátama. Sorry zelenáci, ale nemám vás rád. Oh. Jo. Ty vole, zase slow motion potřebujeme, protože nám to tady celkem hustě a... Koukejte na tohle, tohle bude nádherný. Tam na mě šájí zleva. Tohle je drsný, tohle je fakt drsný. Potřebuji se vyhýlovat a potřebuji dát takedown. Já už nemám zvedačky, já už nemám zvedačky, lidi. Kurva, na tohle jsem zapomněl, ale jediná moje šance jsou asi... Je zabíjení tímhle gunem. Měl bych tam mít ten, co to bylo, záběr. Měl bych tam mít ten Viper Scope, ne? Měl bych ho mít? Podle mě jo, potřebuji dát nějaký takedown. Tohle je blbý, fakt hodně blbý. Jo, teď já mám ten healovací granát.
To je jediná moje šance, ty vole, ale spíš mě to tady, jo, healuje mi to, healuje mi to. Oh. Ty vole, tady je velký, tak tohle je asi v hajzlu. Tohle je v hajzlu, já jsem se sem dostal bez nábojů. A teda bez, ne bez nábojů, ale bez lékárniček. Zkusíme s tím troubou přece jenom něco vymyslet. Ty tady na mě plivou. Potřebuji se zbavit tohle, ten mě může zabít i na dálku. Teď se trošku vyhýlujeme. A běžím dál, běžím dál. Už nemám náboje do ničeho, abych řekl pravdu. Tady ale někde nějaký určitě budou. Teď se budu věnovat za chvilku tady tomu kluzečkovi. To je největší můj kolem nepřítel. Jo, je dead. Ah, Giants, ah. Já nemám žádný zdraví, ale už by mě nikdo neměl být schopný zabít na dálku. Tohle je hustý. Tohle je fucking hustý. Plivou tady na mě všude tyhle ty hnusáci. Mám ještě jeden divine granát. Oh. Get away from me, bitch. Dej mi jenom své zdravíčko. Nemám náboje, jak můžete vidět. Je to krásný. Ale mám divine sekeru, která mě, nebo kladivo, který mě doplňuje. Tyba tohle není dobrý. Měl bych se starat hlavně o ty malý, abych si nabil takedown. A tohle bude super. Jo. A takedowny samozřejmě musíme používat na ty velký blby. Ale pozor, tady se nám, to jsem nechtěl. Chtěl jsem, že se nám tady valí tohle. Což dost podstatně změnilo síly v tomhletom souboji směrem ke mně. Takhle to má vypadat, takhle to má kurva vypadat. Giant destroy. Wow. To bylo skvělý, tohle bylo fakt skvělý. Výborný zážitek, celý tenhle ten level, celá tahle ta mapa byla úplně bomba. Myslím, že jsem to ustál. Mělo by to být hotový. Není? Je tady ještě jeden tenhle blbeček totiž. OK. Díky, pane Schneidere, Schweizere. To bylo hustý, ty vole, ještě jak jsem tady měl nepřátelé, jak pro dva. Aha, tak tady byly náboje celou dobu. On je tu ještě jeden. Tak se užijem. Doufejme. Doufal jsem, že slomou, ale nevá. Máme tady save point. Tohleto videjko bylo trošku delší, ale jak jste mohli vidět, tak celkem oprávněně. Hohoho. Chapter 1 z předposledního aktu ve hře Zombie Army 4 je hotovej. Získali jsme level a taky jsme získali ten upgrade kit. 81. level, no už mě ta hra podělala podle mě třeba od 20, 25 levelů, protože to občas nezapočítává. Heroic action mám 0 z 1. Tak to nevím, co jsem nezapomněl. Každopádně to je asi jedno. Díky moc, že jste skoukli moje video, mějte se báječně a budu se na vás těšit u dalšího videa ze hry Zombie Army 4 na MadLab TV. Mějte se báječně, ahoj!